Aj ty vole. No píče. Aj dostanom. Pěkně. Solový. Pojďme na to. Teď to sudí šlo holno. Jo, kamo veš, jaké bomby to dávalo. Ta soráka. Trošku sej. Pozor, pozor chlapci, ostatní tam jdu, ostatní tam jdu, ostatní tam jdu, tady jdu. Já budem tam osam. Jsme to tak vyzeral. Mám asist? What? Bezkuplej dva já. Podívej se, vole, na farmu, prosím tě. Podívej se takové na moje skóre, vole, kdo se má kudy. No jo, je to tak. Pozor na ten boss. Ani som není nafidený, že? What the fuck? No pozri sa, traja sú na bote. Sice keď prídu dva, to môže byť problém, ale tak... Nie. To bol bíček. Čože? Tak to ano, viděli jste to? Ty koko. Ano, já jsem mu to strelil do jazdy, víš, a on jak letěl, tak jsem ho zabil předtím, jak narazil. Ja tam idem, toho twist teda zajebať. Alebo tu Lux. Videli ste to? To neviem, jak sa dělá. Za 30 sekúnd rok. Pometám. Tak ja už sa budu pohybovať na našej púlce mapy. Ty vole, děti, pojď. To je šílenost. Dobre, že? Tak ten Kenner. Pomeň toho draka, nech sa stihne ešte narodiť jeden pred Elderom.